Čau všichni! Dámy a pánové, dneska tady společně s Májou! Máme nový videjko a dneska to bude druhý díl z našeho šileného vyvolávání různých prokletých, divných, děsivých, strašidelných postav. A dneska, Majdo, si zahrajeme opravdu takovou šíleně děsivou challenge, kde budeme vyvolávat nějakýho Charlieho. Cože? Jo, no já ti to Majdo popíšu, o co půjde, vám přátelé taky a věřte mi, že dneska to může být opravdu hodně děsivý. Dámy a pánové, chcete další vyvolávání nějakých šílených děsivých postav? Pojďte dál všichni like, ty. 5000 lajků, to dáme na společně diváci, čukněte ho tam, odběr a zvoneček, už nás je přes 350 000, takže všichni svištíme na 400 000. Tak ho všichni dejte a dneska to všichni jsou až do konce, protože uvidíme, třeba nás tady někdo šílený děsivě navštíví, nebo se budou nějaké divné věci, a nebo taky ne. To uvidíme, jak ta dnešní challenge bude, přátelé, probíhat. Jak moc se dneska bojíš, ode dneška do desítky? Tak 9 zatím. Ty brdo, dáváš si ještě rezervní bodík? Jo. Jdeme na to? Jo. Začínáme! Pravidla této hry vám, přátelé, vysvětlím až za běhu, ale teď vás krátce seznámím s tím, co vlastně Charlie Challenge je. Tato challenge se prý stala před několika lety virální po celém internetu, vlastně na celém světě. Má být nějaký duch, který pochází z Mexika. A vlastně my s ním budeme komunikovat pomocí papíru, kde vám diváci celku ukážeme. A pokud se nám podaří se s ním vlastně navázat, aby se Majdo měli s tím papírem pohybovat ty věci a měli by se tady prosadit nějaký šílený brikule. Čemu se směješ? Aha, jsem si myslel, že se směješ. No, já docela taky. Takže přátelé, je to prostě nějaký mexický duch. A tady ta challenge funguje po celém světě, dělá se a různí lidi s tím mají různé šílené zkušenosti a mluví se i o tom, že dokonce. No, to radši nebudu ani říkat, prostě těch věcí hodně, je to hodně strašidelné, mají to hodně děsivý. Jdeme to zkusit, co společně dokážeme vyvolat. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Pojďme. Teď už nějaké pravidla k samotnému vyvolávání. Za nás, i momentálně teď za tebe, jsme dali svíčku, která se tam má prej dávat, že to navodí takovou jakoby děsivější atmosféru. To vlastně v té hře je ještě potřeba. Je to tenhle ten papír, kde je naproti sobě yes, yes, no, no. Dvě tušky, které se dají takhle vlastně přes sebe a my se budeme ptát na různé otázky a pokud se nám Majdo povede s tímhletím šíleným démonem vlastně navázat nějaký kontakt, aby se měly tyhle ty vlastně tušky hýbat na jednu či na druhou stranu podle těch otázek. Budeme se s Majdou střídat v různých otázkách a uvidíme, kdo z nás dvou bude úspěšnější. Charlie, jsi tu s námi? Haló? Pane Charlie, jste Charlie, tu s náma? Charlie, jsi tady s námi? Ten Charlie zatím snad nikde není. No, třeba to Maro dopadne tak, že nám ho nepovede vyvolat a vůbec tady s náma nebude. Charlie, jsi tu s námi? Jebe se to nebo ne? Vypadá to, že zatím ne. Charlie, jsi tu s námi? Majdo? Počkej, ono se to pohlo. Ale jenom tak lehonce, jenom tak ale ne. Já už to nechci dělat. A tak jakože jako nižně jenom právě to. Maličko se to pohlo. Je to na té straně ano nebo ne? Jo, tady to yes. Je. Majdo? Co to je? On nám ukázal, že se tady Charlie nachází. No tak to ne. Tím pádem, mi se úplně roztrpala ruka. Musíme, dámy a pánové, hrát dál. Teď si jdu zahrát já. Dámy a pánové, vypadá to, že jsme již navázali nějakou komunikaci s Charliem a uvidíme, jak to půjde dále. Charlie, ukážeš se nám dnes? Haló? Charlie, jsi tu? Poslal zase utek ten šmejdík jeden. Charlie, ukážeš se nám dnes? Zatím asi nic. Oh, ty ježišmarja! Majdo? Ne, jsem se lekla strašně. On neřeje, jestli nám dneska ukáže. Co jsem se na to se jedné budu. Ne, já už nechci. Jo, teď jdeš ty. Pojď mu říct další otázku a uvidíme, jak bude reagovat. Charlie, je to jen hra? Haló, Charlie? Pane Charlie? Haló? Zatím nic. Co je? Vlas. Co je? Co, že to bylo jeho? Jeho? Charlie, je to jen hra? A to nevím, co ti odpovídat. Tak naposledy, když tak mu dáme jednu otázku, třeba se mu nelíbí. Charlie, je to jen hra? Majdo? Co to bylo? Spadlo.
Co to bylo za ráno? Tohle se nehlo, ani o nic. On nám neřekl, jestli to je hra nebo není, asi že jsme jako divnou ránu. Ale tou ránou to řekl. Myslíš? Dámy a pánové, začíná to být docela hodně strašidelný, protože se nám děje už nějaký divný věci. Už se nám to dokonce i hlo a ještě tomu všemu jsme slyšeli tady pobyt nějakou zvláštní ránu. Charlie, existují démoni nebo duchové? Dělá to něco nebo nic? Zatím nic. Ještě jednou. Charlie, existují démoni nebo duchové? Majdo? Co to? Majdo? Ne, já už to fanaru. Tam se ukázalo, že je. Ale úplně jak to vystřelilo. On to má být nějaký mexický démon a on řekl, že existují. Adam, je velká šance, že on tady fakt je s náma. Charlie, kde jsi? Ne. Jestli tady jsi, tak se ukáž. Majdo, bojím, nech to. Teď to byl jenom prank, ale jenom zatím. Char... Musím se ho zeptat na takovou základní otázku, která je pro mě, pro Majdu a pro naši celkovou bezpečnost opravdu hodně důležitá, protože by jsem nechtěl, aby se fakt stalo něco špatného. Charlie, jsi nebezpečný? Charlie, jsi nebezpečný? Ona to nechce pod... Ona to nechce odpovědět. Charlie, jsi nebe... Co to zas? Proč se zas vypíná to světlo? Proč se znova teď, přátelé, vyplo to světlo? Charlie? Do pytle? On je nebezpečný. Majdo? Fuj, mám úplně husím, to si dělám. Co to světlo? Ježišmarja. Co to je za zvuky? Slyšíš to dupání? Tam něco... Co? Jako jdem takovýhle stín nahoru takhle stropem a já se fakt nedělám srandu. Jdeme na další otázku, teď se ho pokusím trošku zmást. Charlie, mám přítelkyni? Charlie, mám přítelkyni? Co se stalo? Co? Pohlo se to? Ty jsi to asi nestihla natočit, ale ono se to maličko hlo. Maličko? Pojď ty se na to podívej. Yes. On to a ví. Jo, trošku jo. Bude to vidět, že je to na... Ale fakt jenom trošku, Majdo. A proč jen malinko? Charlie! Ty už mě asi nemiluješ. On Charlie to ví. No. A proto se takhle chová. Aha. Proto jenom trošku s tím hnul, protože věděl, že mě nemiluješ. To se fakt ale už bojí. Já taky. Když ty s náma Majdo, Charlie komunikuje, pojďme schválně zkusit, co ještě zeptat nějakou otázku ohledně třeba nás dvou. Napadá ti něco? Tak jo. Zkus. Charlie, rozejdeme se s kořenem někdy? Zkus se hejbnout na to. Yes. A Charlie, já si tě najdu. Co je? Přijde, že se to hejbnulo. Ne, Majdo. Charlie, rozejdeme se s kořenem někdy? Promiň, já jsem si prdnul. To nebyl Charlie, to jsem byl fakt já teď. To se omlouvám. Taková vážná otázka, ty tady prdíš. Já vím, mě to, jak se říká, prostě vysvištělo z tobogánu, promiň. Charlie, rozejdeme se s kořenem někdy? Vypadá to... Asi Charlie na tuto otázku nereaguje, nebo sám nezná odpověď. Dobře, Majdo, jdeme na další otázku. Zase. Trupání. On tu někde je ten démon. Přátelé, my tu fakt slyšíme po bytě nějaký strašně divný zvuk. Ale co když se sem snaží nějak dostat ten mexický démon? Ježišmarja, a ťuká, dupe. Charlie, budeme si ještě hrát nebo ne? Budeme si hrát? Charlie, budeme si hrát? Už se to pohlo. Počkej, už se to pohlo? Jo. Kecáš. Ty se podívej. Kecáš. On se s Majdou s náma ještě hrát, on se to fakt pohlo. Jsi to viděl? Ne, Majdo, Charlie. Tady ten šílený démon by měl pocházet z Německa, z Mexika. Tak zkus ho schválně zeptat, jestli je to Mexikánec nebo ne. Charlie, jsi z Mexika? Vypadá to, že se s náma zatím vůbec nějak nekamarádí. Charlie, jsi z Mexika? Majdo. Viděl jsi to. Ale to bylo strašně maličko, ale fakt strašně málo. Sleduješ tak z tohohle? Co ještě pohne, sleduju? Počkej, že to ještě hne, nebo? Podívejte se, ono z tohohle fakt maličko, ale vidíte, že to fakt o kousek hlo.
On pochází z Mexika. Potvrdil nám to. Dámy a pánové, jsem z toho naprosto šíleně spocený, úplně hotový, protože fakt mám z toho celkový strach. A zkusím se právě Charlieho už teď zeptat, jestli nás pustí, anebo jestli ještě stále dále budeme muset s tím tu hru hrát, tak uvidíme. Charlie, mohu prosím už odejít? Nic. Sakra. Charlie, mohu už odejít? Majdo, on se nějak nevyjadřuje. Vůbec se to nehejme. Zkusím to ještě jednou. Charlie, mohu už prosím odejít? No. Nesmíš. Majdo, on nám řekl, že ještě musíme hrát dál. Tím pádem musíme ještě pokračovat. Dejte nám prosím úplně všichni like a odběr za to, že tohoto riskujeme a doufám, že to dopadne v pohodě. Charlie, jsi děsivý? Hele, tak on odpovídat na věci, na které chce odpovídat. Charlie, jsi děsivý? Nic. Charlie naposled. Charlie, jsi děsivý? Ani prd. On odpovídá pouze jenom na to, na co chce. Jo. To je strašný, tyjo. Nezbejník jeden. Charlie, zdrhni ho! Majdo. Proč se to... Viděl jsi to? Proč se to holo? Proč se to holo na yes? Samo na yes. Majdo, proč se to holo? Charlie, už uteč! Tohle to fakt ale holo. To fakt ale polo. Charlie, jde se. Majdo, se fakt... Zase? Přátelé, natoč Majdo to světlo. Ale koukejte se na to, to je furt zapojený. Pojďte se na to, pojďte natočit. To. Vidíte to, to je furt zapojený a furt to svítí. Charlie, ne. To fakt bojí. Ne. Jseš tu někde? Charlie. No je, někde jo. Jestli jsi tady, tak se ukaž, nebo se hni. Hni se ještě, jestli tu jsi. Hni se. Hejbej se. Charlie, jsi tu? Hejbni sebou. Charlie, hejbni sebou. Pojďte se dělat úplnou sou, teď se nehejbne ani o to, ne. Ani o milimetr. Charlie, jestli tu jsi, hni se. Ne. A jenom se hnul. Hnul? Jo, hnul se. O kousek. Fakt jenom o kousínek. Albo to někde tady. Já jsem to neviděla. On s náma nějak komunikuje. Dost teda složitě, dost divně. Ale vypadá to, že se nám to podařilo navázat. Tím si přátelé říct, radši to fakt neskoušejte. Je možný to, že se vám to taky podaří, ale tak je možnost toho, že s váma to komunikace nenaváže a nebude to vůbec fungovat, ale nikdy nevíte. Já jsem koukal, kolik to prostě zkoušelo lidí a někomu se to povedlo navázat, někomu ne, je to prostě individuální. Charlie, tak jdeme to rychle dohrát. Dámy a pánové, zkusíme sem ještě na chvilku dát Majdu, která dává zase do rovna a budem se ho znova ptát. Charlie, ublížila tahle hra někomu už? Přiznej se, Charlie, prásni to na sebe. Vypadá to, že nic, Majdo, zkus to ještě jednou. Charlie, ublížila tahle hra někomu? Nic. Charlie, ublížila tahle hra někomu? Kdykoliv, Charlie, kdykoliv, je to jedno kdy, jestli ty jo, někdy, prostě kdykoliv. Stalo se to někdy nebo nikdy, Charlie. Cože? Yes. Doufám, že to nebudeme my, ale... Ten Charlie Langlois se teď přiznal, že už někdy někomu v téhle hře ublížil. Srovnej to, takhle se teď si už můžeme to opustit. Charlie, prosím, pusť nás. Charlie, můžeme už jít pryč? Nic. Prosím. Zkus to znovu. Charlie, můžeme už jít pryč? Zkus to ještě jednou, on nic neříkal. Co je? Vydalo, že to hejplo, ale nehejplo. Charlie, můžeme jít už prosím pryč? Co to je? Majdo, co to bylo? Charlie, jsi tu? Charlie, kde seš? Co to bylo? Ten papír spadnul. Co to bylo, Majdo? Co se to stalo? Rychle. Charlie, můžeme to už opustit. To se tak hejbe, ježiš, jak se to hejbe. Charlie, můžeme už to... Pustit? Ano, to mluví ještě dřív, než se zeptáš. Majdo, on teď je. Sám, ještě předtím, když jsem to dořekl, udělal yes. Ale přátelé, to Majda je tamhle, já jsem tady, to se prostě samo hejbalo. A
ale Mary už nás asi pustil. Budeme věřit tomu, že ukázal, že můžu jít pryč, že on už přátelé odešel a není tady s náma. Pokud jo, budeme vás velice o tom informovat, každopádně doufáme, že už nic tady divného se dít nebude. Dejte přátelé, prosím úplně všichni like, odběr, videjko sdílejte a jestli dáte 5000 lajků, tak budeme asi příště zkoušet vyvolávat někoho jiného. Nějaký celkový zhrnutí, pár divných věcí se přátelé stalo a moc mi to hlava neber a je to fakt divný. Každopádně jsme v pohodě, jsme živí a doufám, že čáli diváci opravdu odešel. Tak se mějte krásně zatím. Ahoj! Mám vás posádní diváci, díky za všechno. Čau. Tak a doufám, že tím letím čáli kompletně odešel. Pryč. Navždy. Čauky, díky moc.